O víkendu proběhly tradiční oslavy na Štrozoku. Jejich součástí byl jarmark s ručními výrobky a staročeskými pochoutkami. Nechyběly tvůrčí dílny a doprovodný kulturní program. Tato sváteční zábava vznikla z veselice mladých tovarišů, kteří vždy po Velikonocích procházeli městem a veselili se v bubenických hospodách. Slovo Štrozok přitom znamená slamník, jak se také Bubeneč dříve nazývala. A v skutku duch starých časů dýchá na Krupkově náměstí z každého rohu. Svatého Gotthardta je jedna z bubeneckých dominant. My stojíme teď před radnicí, to je první bubenecká radnice. Pikantní na ní je, že my dneska si říkáme, jak umíme rychle stavět, a tuhle radnici postavili za rok a dva měsíce a včetně projektu. Myslím si, že to taky o něčem svědčí na začátku minulého století. Tohle je jedno z takových opravdu romantických míst v Praze 6 a my jsme moc rádi, že tady ty lidé scházejí, a vlastně se to stalo už tradicí slavnosti na Štrozoku, které tady byly vlastně od nepaměti. My jsme se dívali do kroniky a takové ty opravdu ucelené záznamy nacházíte někdy ze 18. století.